Na tomto videu vám ukážeme nový speciální snímač VAM X, který slouží ke snímání kovových litých čepů z kořenů. V tomto případě se jedná o klinický případ Richmondovy korunky na zubu 12. Máme zde rozsáhlý periapikální nález vlivem nedokonalého endodontického ošetření a pokračující bolestivost, proto musíme tento čep a tuto korunku sejmout. Začínáme jednoduchou preparací v oblasti rozhraní čepu a kořené. U této preparace si vždy musíme dávat pozor na to, abychom spíše preparovali do jádra čepu, ne k okraji kořené, protože v případě, že by nám vrtačka ustřelila do kořene, můžeme ho takto znehodnotit. V podstatě jde o to, abychom si odpreparovali rozhraní mezi čepem a okluzální stěnou kořené, vytvořili meziálně i distálně zářezy pro nasazení snímacích vidlic přístroje VAM X. Nyní již máme vytvořený přístup mezi čepem a vstupem do kořené a můžeme přejít k výběru samotných snímacích vidlic. Ty jsou k dispozici ve třech velikostech. Jakmile máme vybrané snímací vidlice, pokračujeme dalším krokem, kde zhruba 1 až 2 minuty v oblasti čepu objíždíme ultrazvukem k ještě trošku většímu rozvolnění. Nyní si aplikujeme speciální silikonový terčík, který chrání kořen a jeho okluzální plochu. Ten aplikujeme přímo na místo a bude opřený vlastně o spodní vidlici, která na něj bude tlačit tak, aby samotný kořen netraumatizovala, přitom horní vidlice bude tahat za spodní okraj čepu. Velkou výhodou tohoto přístroje je to, že ty vidlice v podstatě mohou volně rotovat při samotném tahu a snímání, což znamená, že si najdou cestu nejmenšího odporu a taháme v ose zubu, proto nehrozí fraktury kořene, tak jako to bylo zvykem u starších typů přístrojů. Nyní již aplikujeme snímací vidlice. Vždy je dobré si zub nebo korunku přidržovat prstem tak, abychom snížili tu citlivost pro pacienta a pomocí nastavení aretačního kolečka si sami nastavíme, jak moc kleštiny chceme otevírat a tím čep vlastně vyvíjet tah na čep. Pomalým pozvolným tahem mačkáme kleštiny tak, aby se nám čep pomalinku ze zubu uvolnil. Jde to velmi rychle, zhruba na jeden zub to trvá od 6 do 10 minut, záleží na typu zubu. Je to velmi bezpečné a velmi rychlé řešení pro odstraňování kovových čepů se zubů a eliminujeme tak jednak indikace extrakcí, které jsou v těchto případech velmi časté a přitom jsme schopni pacientovi poskytnout záchranu tohoto zubu.